50. Tak co je tady za ten? Pičec, ty vole, jo, loď, beru loď. Loď. A vylodíme se na Bčku. Jenom AEKáčko, jo. A jak ti se jedou, starý nový pravidla? Ty bacha, bacha. Vole, no určitě Ačko první, ne? Ale nevím jestli... To je. Smoky. Já nemám smoky, ty krávo do piči. Moc hezky. On se tady udělal demra, vole. Běžte, já to odstřeluju. Sama. Demro někdo na tom na břehu. Živágo je v C-čkový, B-čkový budově. No oni mají B-čkovou hodně no. A je i naše blízká. Není maják. No. Doma? Kde jsi smoky? Kde? Zkus... Kde má u nás maják? On je asi, nevím. Můžete, se tě zkusím zvednout, dělej. Kde u nás nemá maják? No nemá no. Kde grát. Smoky, prosmokuj to, já nemám smoky. Avalis, bacha, strava. Bude další, jo? Výborně, výborně. Jo, a čmuť to do středu, proběhne to až do té budovy, to pročmuť. Bacha nalevo, on nás bude určitě zabíhat zleva někdo. Jo, jo. Ale tak Robin ho má už. Už jsem moc vidět. Jo, už jsem moc vidět. Jdu do toho, jsem v konťáku. Zavírám konťák. Hele. Mora? Odkud? Ty vole. A mrtávo mi to hodil granát. Jo, konťák lomili. No, tak kdo si vezme ten maják, vole? Jo, kdo má maják? No, u nás nikdo, no, maják, protože... Mě napadlo, že... Dobře jsi toho šefoval. Tak to chce no, aby se... Jsem úplně zapomněl ty pičo. Wolfe, chceš maják. Mít maják nebo chceš mít tutečně? Jo, Wolfe už to vzal, okej. Okay. Wolfe, výborně, výborně. Kurva fixe, jsem... Právo jsem skla, ty vole. Tak to ne. Oživuju. Pachar, dám dozad asi. Jo, je tam v zádech, mám ho, dobrý. Tak to tady trošku to, pokryjeme a půjdeme horu. Nahoře, nahoře nade mnou, mrtvej, bacha, přibijím. Je z toho smoku jeden možná. Jo, však já jsem tam hodil, aby... Aha, to byl ty, jo. Aby nic neviděl on. Nahoru. Jo, ten maják pak ven, to bude chtít dát. Headway, Bčkovej, Bčkovej na straně, mrtvej. Nice. Tam je další ještě, na tom patře. Zvednu. Ó, oh, jsem ho dál, vole. Lékárnu máš na sobě, neházej si. Pojďte, pojďte. Jdu zapínat, asi. Nejdu, piča, on mě dá hlavu. Počkej, Kinva, běžte zapínat. Smoke. Běžte zapínat. Ty vole, já jsem zapomněl ty smoky. Zvedám. Jdu zapínat, krej mě. Jsem u toho, ležím u toho, zapínám. Kinvaras je na jejich střeše. Do piče, stůj, hej. V klidu neoživujte teď a snažte se tlačit. Hoďte tam někdo smoke, ty já se zase zapomněl. Vyřitel. No, Amelie, vole, kurva dra. Jdu vám nahoru, jo, na tu bečku, do té bečkové budovy. Něče na maják. Už jde nahoru, po schode, bečková budova. Skočil z Bčkové dolů. Pokrém, tohle pokrém. Jde k tomu od Ačkový, mrtvej. A bacha, pravej předek a jde k Bčkové budově, jo? Pravej předek za Bčkovou je jeden. Protože půjde vnitřkem. Do B, ale... Dobrý. Po tebou. Já už do B. Trošku zaspal, jsem ho dávno. Zapínám. Mají dva majáky minus v tom co to znamená? Nebudou lítat.
budu potřebovat někoho sebrat kit, ty vole. Tady máš mít. Dobrý, jsem mrtvý cuchyho někde zleva. Hele, všichni budeme, pozor. Wolfe, nebo kdo má tu snipu? No já mám snipu. Ty máš snipu. Tak ty peš doleva a budeš otravovat zleva, budeš je střílet s tou snipou, my pojeme všichni úplně zprava, úplně zprava. Při vodě. Suchý minus. A ideálně při tom přesunu, to aby vás neviděli. Vy to jste nalevo. Nepítím, kámo. Už jít rovnou doprava, ne. Ještě jeden je v té budově tady, ta Cčková. Aha. Teď už je dole, už je dole. Pojďte úplně u vody. Pojďte u vody. Bude loď za chvíli. Čekáme. Dorfe, pojď. Dělej, pojď. A pojď rovnou úplně doprava, tě nevidí hlavně. Pak vyběhneme tamhle v těch zádech, vezme to přes to Bčko. To budou očekávat už, ale. No, oni to budou jakoby tušit, no, ale... Furt lepší, máme tady nějaký krytí. Už je nad váma, už je nad váma. Jo, ty vole, Ameli. Píš, no co to tak udělal DMR, ty vole. Přežijte tam, kdo tam je ve předu. Jo, čekám. Jo, beru si smol. Máme přímo... Ne. What? Okej, okay, to... On mě viděl hlavu dřív, než já jsem... Oni už tam na nás čekají tři, tam to nemá moc smysl. Dozad jeden. Nice. Do hajzlu. Ten zkoušel na tu levou se přesunul, to bylo v piči. Kurva. Nic. Auto je vlevo, já je trošku odstřílím z lodi tady. Je vlevo auto. Auto umřelo. A nalevo je kiva. Ale jsme to tady teď, úplně zleva. No, to je na piču, já potřeba by někdo to s tím jezdil, s tou lodí. To je strašný prostranství, to levá, tam se nedostane. Zkus to jenom suchy, vole, položit ten maják někde. Ale co jako můžem přepínat, že? Bude tě jo, já nevím, proč asi. Smouky, jak se od se nedostanem. Škrábni ten maják tady hned, tak. Já bych to. Jeden nám tady jde zprava. Beltegor před náma ještě. Ty vole, možná prolezu. Čip, pozor. Beltegor nám jde na maják, jo? Tak Beltegor nám přišel až na maják. Zapínám, trošku rozptýlem. Nejde na tebe, kurva. Zkus šišo přežít. Žiju, a ty vole! Tam byl zrohe, ty vole. Připína. Zapte to. Kde tam bylo? Přeží. Není, ne. Šu, maják. Tady přímo před náma, ty vole. No já jsem tady však. Smoke a jedem. Ne, nůž. Kurva drát, ty vole. Splývají, vole, jsou černý, ty jo. A odkud mě vidí? Ježiš. Ty pičo. Toto kurva je. Tak tam má jak... Dobre. No vemte někdo auto. Nebo se přepněte na... Jedem loď, tady. Do těch zá teď. Teď budou všichni vlevo. Teď jak jsme šli poprvý, tak tady těma zá doma.
No, jdem. Bez smoku zatím, pokud po nás neví. Tady, tady před nám, Amelie, no, jedna vez jednoho prostě nedám. Čo zadalo? Smoky. Píčo. Kurde ty hlavy. Už letí, letí na nás. Mám živý ho. Co to viděl? Do piči zas ty vole, Amelie, ty vole. Minus. Zvedám. Jo, typy. Jeden skáká na ty stožáry, další na střechu. Bčková střecha, Bčková střecha. Wolfe. Jde ti po majáku. Dostal mě tam, je tam Miko. Pičo, to je daleko. No tu. To je, já nevím, proč... asi 3 na 3 nebo něco, protože tohle je na piču. Tíše, podílej. Jo. Ten maják, to prostě chce někam prdnout. To tady nepřežiju dlouho. Někam jít dál? To nemusíš dávat do budovy. Krona, pacha, tam, pacha. V tom průchodu. Dobrý, teď odsaď, no. Bacha na střechu, na římsu. Jdou z jejich strany, jako. Když je maják, jo. Tak, kde má? Ty pičo, průchod. Konec průchodu. Dobře. Na dorku. Střecha, střecha, skáče, bude skákat dolů. Ale ten má cípnout prostě, já nevím. Co je piča? Ono mě věděl, že skočím dolů. Prostě na mě ani nesmíl. Zvednu, nebo zvedni okraju. Mám. To prdele, bacha, dostal mě na té střeše, zvedněte mě někdo. Ale je to vodáčka, ze spoda. Je pod náma teďka. Po schodu, hej bacha, jde ze spoda, po schodech. Nahoru na střechu. Co to je? Můžeš zvednout? To se nejde, co? Když nejdeš. Nevadí. Tak já se rosnu. Na vás. To mě vidí, vole, z 3 kilometrů. To je piča. Jo, už jeden jde dole. Ok. 3 naživu. A jeden z nich je daleko. Je tam za dveřmi. Okej. Okay. Vednu. Zapni to, hodím ti lékárnu. Ne, vidíme vnitř, je vnitř. Tam je. Dobrý, mrtvý. Na střeše nahoře. Jo, jo, jde, schoda má ze střechy. No, kurva, skurvený žoužou, ty vole. Šupárny, ty vole. To stane možný, ty vole. Ať ho tam z té střechy, jo? Skáču k tomu. Budem zase tím průchodem ze zhora, to chce. Není maják. Dej maják. Ufé. Ale jeden z nich je až u vody, jo. Dobrý, jednoho mám dole. U M-komu, ale jich tam víc někde v rohách. Tam budou. Aha, živák je vytaženej. Oni mají maják vytaženej před Bčkem. Třeba go down. Ale mají tam maják vytaženej. Jsem mojem komu, jo? Ale mám tady problém, mrtvej. Plentím. Kraju velký vrata. No, ty ho tam máš vevnitř v rohu. Já vůbec neviděl.
jde vypínat, no. Je nás málo tam, nevadí. Cyber, no, se sformovat. Píšel, mám smoke. Chcem se sformovat. Super. 20 kreditů. Už si vemte, já už si vezmu ten plamen. Plameňák. Granát. Počkejte, počkejte. Já jdu nahoru. Je venku. Robine, pojď dolů. Ameli to hlídá ze zad, dobré. Ameli minus druhý tady ještě. Živago, ten tam bude furt v tom rohu, vole. On tam bude furt v tom rohu. Teď je tam ještě Beltego. Já to chci ty story, ty vole. Co nás... Tady je furt na střechu. Venti. Je, yeah, ty vole. Rodice. Kreju to, kreju. To dáme, to dáme. Ne, oni to vypnou, vypnou to, vypínej. Mám. Vypnou, bo. Nebyl, neoživuj ho, neoživuj ho. Nemá smysl, máme plný kredity. Za tím kamionem, ne? Na mapě označí. Vole, Miko je na schodech nahoru. Tam ještě sedí, vole. Ježiš. Šupak. Nic, běžíme rychle dopředu, ať se tam zůstane. No tady je těžký, když tu máš tě tři lidi, ale... No, my si pustit, ale... To je piče. Tak projedem autem zprava, nebo někde. No, no, rychle to propálit, oni se tam nesmí vrátit. No teď vás to zabije, ale ne? Na tý hlavní by nemuselo, ne? No, na tý hlavní to taky... Pojďte zprava, pod vodou, teda pod vodou, barák, pod vodou. Pod tou hrází. Znač to. Jo. Co se tady narodil, jedinej dorf, výborně. Máte napravo, že ho někde. Minus. Tu já? No, on totiž, já jsem byl jedinej mrtvej, že? No. Okna, vole, no, ještě si to říkám, ty vole. Tak to mě tam dobře překvapil, chlapec. Pojď, vole, ho tady rozsekáme. Jeďte, pánové. Nad náma, nad náma, nad náma! Propalte to za ty konťáky a tam už vyskočte někdo, ať se můžu resnout toto. No, hop, hop. Ty vole, on tu... Co to je tajný? Rychle před... A... Tamhle, napravo, napravo! Mám ho. Tyve, nemůžu resnout, je to dneska... Mám ještě tam jeden. Ještě v průchodu. Tak Adam, stráv. No jo. Já pak neslyším, že mě jde týpek. A to není náš, vole, já jsem tam měl nad ním... Kurva. Tak. Loď. Co informace? Pojďte do lodě, pojďte do lodě, nerušujte se nikde jinde. Vy jste řekli, že jste všichni pochcípali, vole. Já už mě viděl. Už mě viděl, tam typek čumí od kontejneru. Bacha, teďka nám tady vyběhne na roh, určitě. Doleva, doleva. Doleva z toho. Smuky. Ty pičo, já nemám ten skurvený plamen, tak tyhle. Pičo. Pičo zára. No kde máte ty smoky, vole? No, já jsem... Já mám smok. Momentálně nemám. Mám ten zápalník, tak... Jestli někdo může... A zprava! To nejde odsaď prostě. To nejde, musíme levou, vole. Píči, vole. Vedejte. Zemero, vidíš tranky? Nevím, nevím kde. Střecha asi. Kurva. Ale na ně vůbec tady nechoďte. Nebo tady musíme přeletět, tady musí jít maják. Jdou
Moody. Ty vole, Mikko je tam napravo někde nezalezlej. Ty mám skurvenou red zonu, že? Mhm. No, to měl. Já jsem očekal, že tři lidi budou ještě Bčkovým morávku, ty vole. Cože? No to je tragédie. Hele, letí, letí. Dám čmou, když má někdo. Jak mě zabije, vole? Ne, záda, ty vole, to je srač. No, to je už. Jak mě... Ale musíme od někud lítat, když je to kilometr prostě, to nejde, nemůže tam chodit po zemi. No, kde jsou ty máky, no? To jsou, nemám a jak. Jo, ty jsi to oddělal. Aha, takže my nemáme maják, vole. Někteří nemáme maják. Dobře, si ho předtím vzal Wolf a teď si ho oddělal. A proč to neřek, kurva, Wolfe? Tam ne, vole. No problém je to, že my si nemůžeme měnit maják během... Asi tak, tak jako. Wolfe, musíš ho mít kreju, ty. Kreju ty dveře tamhle. No, abych si ho klidně vzal, mě to jedno. Vámele zase. Pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem na A, pojďte na A. Tam běžím. Já to tady nedám. No, druhej. Pozdě, pánové, pozdě, pojď tady. My jsme tady. Uj, tyba, dobrý, dobrý, dobrý. Už jdu na B. To víš, že tady bude prostě debil, vole. A Meli ješ tam už. Vláda a bodáčka. To za tento CAD, no, napruhovat. Vížu vražeského soldáta! To přijdu už moc na jater. A odkud mě ten vidí, prostě, vole. Tam na mě číhá kokot. Ach, jo. Zetora, Zetora! No, koukám, no. Mám ho, mám ho, mám ho. Kluchom, máš to maják zase už? Okay. Nedal jsem píči, vole. Někdo mě zase zvedlo. Kdyžte, jsem tady jako spawn, jo? Teď. A. Teď to pokryjem. No teď ho zvednu, protože tlačíme. Hej, skočí mi na hlavu na ten balkon. Dobře, dobře, zvedejte. Jedinej Kinvaras byl naživu. Tak poletí. Prchem budou. Jo, jdou vrchem, jdou vrchem. Skáče ze střechy. Šíša nežije, to je špatné. Šíša nežije. Bum. No a teď se pojďme domluvit, kdo bude mít ten maják. Mě to jedno, já ho můžu klidně mít, jako. Tak jo, tak si ho vem. Tak si ho vem, no. No, co s tím, vole? Mortar, vole. Mtar. Já nevím, jestli tady musíme být teďka 5-1, upřímně, v té obraně, bych to viděl spíš. V té obraně můžeme být 3-3, asi jo. Nevím no, ale jako můžeme, tak jako ten tranky, když bez tou snipou někde bokem. Tak jako si myslím, že je lepší 5-1. No ale v obraně jako kde bokem. Nevím. Hej, já si můžu hrát sám, to je v pohodě. Jako mě docela těší, že jsem teďka nemusel vůbec řešit, abych vám někam dával maják. No, to je výborný. No. Takže to u nás kdo? Ty jo, Dorfe? Jo, si s tím něco vezmu. No. Tak live, ne? Jsme všichni, jedeme, tady se nezdružujeme. Co dobrý den, Mrko. SKS. Ne, na klasiku, přesně. SVD, SKS. Vem si SVDčko.
Máš asi nejlepší, co můžeš mít. Co tam dát, ty vole, těžký barel? Ne. Pruseného. No jasně, těžký barel. Granáty. Jo. A můžete počkat jeden na to. Jeden si může nechat smouky na to. Já si nechám smouky. Můžete počkat na maják. A tak šup, co se děje? Hoši, dělejte vole, budeme topit pivo za chvilku. To oni vymýšlí takhle. Tak asi když budeš bokem, tak běž tam napravo, na ty skály. Jo, jo. Ten maják si může dát relativně agresivně, protože... No jak to rozdělí? Na úroveň třeba Ačko. A tím to tam děláš nepříjemný. Hele, já budu na Bčkovej, jako velkel, ještě s jedním. Dorfe, ty tam dáš maják a budeš tam taky, na tý Bčkovej. No a Gip s Robinem budou a na Ačkovej. Hej, kdybyste viděli, jaký měli maják teďka na tom předposledním B. A Wolfe? Ty budeš, ty vole, nebudeš. Můžeš si vyber AB, budova. No, kde měli maják, Dorfe? No, oni ho měli na rožku. Dali live. Na rožku, v ty vole ve stromě, tak jak si. Jako na té poslední sadě? Na předposlední. Na Bčku, tam jaký kamion, tam je taková zítka, tam je strom a to bylo prostě v tom stromě, ty vole. Aha. Oni teďka i na té poslední sadě to měli jakoby na takovém náměstíčku pod stromem. Leďte! No, ono už je to live. Leď lava. Nebudete lítat, jo? Jsou u Bčka. Ne. Kouze na B. Další kous. Můžu za. Barák. Další. Na předu jeden. Barák, na B. Nevím, dokud jdám na lipu. A malý minus. Další barák. Označ asi. Jo, označím. Padají. Oni padají, no? Oni padají nade mě, na B. To u mě, bo. Minus maják. Hlačku. OK, tak stahovačka. Letí! Jde fuu, tyhle to hodil hrát. Jde fuu. V C-čkovým patře. No píči. Leží u toho přímo. Vypadá B. No. Aspoň jsme nemuseli pustit ty, co leží u toho M-komu. No ty jsi měl jít ale na tu pravou úplně, že? Oni nám teďka ale, odstřelují. Ale tomu ze předu, jsou před M-komem. A odstřelují ze střech. Bacha, jsou tam dva u M-komu, už to zaplou. Zapnou. Jsme všichni mrtví. Jsou u toho už. Jo, tam byl fakt potřeba snipa na tom kopci, no. Aby se odstřeloval ty střechy. Já přísám, bohužel jsem to hodil tak, že ze 400 metrů, vole. Hele, mám ho a defuju. Krej.
Nevím, odkud potom... No, mají Bčkovou střechu, mají tam i maják, jsou tam tři. To je důležité. Všichni tři jsou na té Bčkové. Jdem tam dva jenom. Kde ty zůstane u toho, u Lemkomu. Poblíž. Hele, jeden down. Mají tady maják, jasně. Ty vole, no, nedáme je, no, jsou tam tři. No. Skočil dolů. Ne, posílám ti ten granát. Děkuju. Děkujem komu? Jich tam bylo hodně. No, to mi taky říkali. Jde mi do C-čka nahoru. Jdou od spamu. Okay. Jsou v C-čku. Okay. Jsou v C-čku dole, mají maják. A z B-čka na střeše mě dostal? Bčka střecha. Ale Cčkové... Cčková čistá. No počkej, co je Cčková? No ta jejich, ta blíž k ním, tam mají maják dole. Jo, ne, to je Ačková. Tak Ačková. To píči. Cčková je u Bčka, Ačková je u Ačka, Cčková je vzadu. Obraň jako. Předtím už. Živě jde zapínat. No, nice. Hmm, někdo to Miko? No. Nepoletí, mají zazničený všechno. Kde dáme luto? Tak jo no. Vypínej! Tam nikdo není! No jsme všichni vycípali no. Já jsem toho posledního zabil no. Parákem. Vole. Ty pičo. Já ty na to celou dobu jsem tam mohl běžet, že? Mhm. Posral. No tak já mám zamířený na týpky, kteří jsou za rohem a nikdo neřekne prostě nic, ty vole. Já byl mrtvý. Ach jo. No a teď s tou snipou fakt musíš jít někam tak, aby se otravoval, protože ty jsi nešel na ten kopec a oni nás totálně odstřílili ze střech. No mě dejte nový majáky. Vozidlo napravo. Pěrem pará má, jo to je ještě náš maják. Si až vzadu na označení, nic, označení vozidlo. Žijde kem komu. Nejde za to, jde za zpravý, dopravý zad. Maják není utací. Není? Bčko, ne, to fuck. Vole. Do píči. No tak jak to je? Máme je v zádech nebo kde jsou? Záda jsou čisté. Padli na Bčko, padli na Bčkovou střechu, měli tady maják. Maják zničený. Tak se jim jdem vytáhnout, ne? Střecha vyčištěná asi? Ten maják je taky mrtvý, to zase čistý. Já byl poblížem komu. Kovalitel. Takže půjde loď. Ty vole, jsou furt na tom Bčku. A nevytáhujte se jako nějak do extrému úplně, ale. Do píči, na Bčku. Jsou na B, máme. Dva moc vepředu vlevo. Když se všichni narysují na to B, tak máme problém na A. Proběhl, je nahoře Ačka. Je nahoře Ačka. Hele, no, ale ne na... No, v krčku probíhají na A. To říkám, pojďte sem ty vole. Už jsou tady. Maják tam máš u sebe, tranky vole. Jej, jo, dobré. Jsou baráky, tam máš dva. Ještě jeden. Ti tranky, jo, před tebou. Na Bčkové střeše. Mají celý Bčko. OK. Mají tam maják Bčku. Je ty vole. Ameli pod krčkem probíhá. To neproběhne. No pod, jako venku.
To je humus. Minus jeden jejich maják, krčku. No píč. Ty mám hardware lagy, nevím proč. Uložil. Tam nikdo nejsme totiž na Ačku. Ale já jsem ho zabil, ten co zapínal. Amelie, Amelie je v rohu, pod těmkou. Tam je už jenom Amelie. Pouště mi pínat. Amelie tam je. A, dostal mě. Tyhle do piči! Dobré. Dube. B. Flash. No poté, teď probíhají po zemi. Předu úplně slepa. Tam nový maják, tohle špatný maják. V čem? Dneska v čem? Roky vepředu někde, z jejich bázy je slepa. Parák. Jak se kem pelotronky, tak tam je. No, pořád lidi. Z toho směru to jde. No, od pole chodí zprava úplně. Co on leží? Padej na Ačko. Jsou Ačková střecha. Takže mě už zničil maják, ok. Jo. Levá strana taky. Smoky lava. Peaches. Padaj na levo. Hej, ale bys, no ty vole, padák na levo, jdem komu, na levo. Čekuje v kleří. No, tak zpátky. Těch rožcích napravo nikoho nevidím, tak musí být vlevo za... No, mají to pokrytí. Čeká fold, jim již 80, vole, jak to, já nevím, co dělá. Minus jeden jejich maják. Ale to už... No nestřílí nám to, vole. A to ne. Nesko tam prostě nejbej. My prostě... My běháme hrozně. Oni to pak no. Chodí zapnout zadarmo. No, jasně no. Málo jako to, no. To nikdo nehlídá na blízko. Jo, přesně. Fakt, že jo? Protože oni tam fakt tam... To vytažený, no. Šlo zapnout úplně bez problému. No. Ale se pustím to spát. To víc na blízko. No, ale už jdu zpátky, ale... Nemůžem všichni vybíhat. Ale tady máme šanci na tom Bčku, to Ačko budíš, ale to Bčko se výborně brání. Jo, tak hlavně, když by už jsme viděli, že to Ačko jde lehce do prdele, tak na jistotu to B. Odbíhá vlevo pod mostem. Tam... Dva, minimálně tři. Jeden půjde středem, ten možná taky umře. Hlavně ta leva. Amelie zleva. To nemůže zabít, to je prostě v prdeli. Jsou u těch modrých konťáků. No tak už jdou zleva. No. Už proběhl do Bčkové budovy nahoru. Půjde ti nahoru Gibe. Okay. A tak teď ti půjde nahoru. Já jsem úplně na střeše. Ty krávo. Jdou to. B. Jdou na A. Pičo, co je? Šel z druhé strany nebo? Jsou už nahoře nebo? Mají Bčko. Mají... Ty vole, jsou na A. Ty barde piče.
kde je, vole. Ještě neříká někdo, že se máme stáhnout? Proč jsem jediný na... Jo, jo. Tři lidi na... Jako chápu... Tam pojďte no, teda. No, jsem mrtvej. Brně. Ze schodiště jdu. Máš ho, dobré. No, já mám sesu, já mám... Potkať, potkať. Mezi AB dole. Macha píč, já to neprohodím. No, já tranky máme DMR jako a snipu, takže... Tu na Bčku už. Suchy je úplně na nejvyšší. Tam hlede zaraz, záčka. Hele, už bylo M-komu. Ještě jeden, pojďte sem. Obíhají vás. No. Pína. To je v píči, mě to zpravil. Ještě tam hele. Aha, tam. Tady někde maják. Dobré, mám. Tam jeden, směrem k B. On je na schodišti, Ameli. Dobré. Měl by to být čistý, suchý vypínám, jedinej. Vypínám, krejte mě. Jo, mám. Tak ten bude na B někde, ne? Zabral je B. Bčko a střecha. Nechodil až na B, tady stačí jenom vylez nahoru, k tomu vrchu, mám tam to krej. Ameli je dole. Mezi A C. Ale jde tam. Sorky, hliškem. Bčko se zhodá schody. No, nebudu zvedat, teď. Jo, tak nám zničili další, maják, další, to je mrtka. Teď běží. Na těch schodech, nahoře, tam můžu. Aha. Tak tam, to tam dva. Tak je tam všichni hlavně. Jo, se dále, nevím. Ha? Hele. Oni mají totiž ty schodiště, oni mají to druhý schodiště. Oni mají to schodiště otce. Zabo je tam někde v rohu. Defuju. Je tam Meli, jde vám. Zdeškodin za pár, ty vole. Ale jdou na to, zase to plnou. Padl do B přímo. On mě vidí a jeho ne, vole. Aaaa, od Bčka, logo. Jak to vypadá, ty vole, jak to vypadá? A on ti spadne na záda, piča. No oni mají tu C-čkovou budovu a nás tam drtí od tam. Jdeme B. Rychle, šup. Kde je Wolfe, kde? Na roh. Naproti schodu. Jeden down. A jeden já to na tom rohu nahoře, no. Já tam hodím teď smoke, aby to ne... Vypínám. Jde vám po schodech, po těch levých schodech jde. A jeden skáče ze střechy. No, ty levý schody mě dostal, tam teď mě dostal, já jsem se mohl. To je načasování toto. Mají to už nemáme, to už nedáme. Ale aspoň si ho dal nožem, tak to jo. Tak jedna. 82, bo. Jo. S DMRkem vůbec nevím, jak mám hrát, s tím neumím střílet. A jaká je druhá mapa? Hammerhead. Co? Hammerhead. Ještě někdo bude tvrdit, že Ameli prostě to není OP. Já ti říkám, že by se vzal jinou zbraň.